čilé aktivity v nedalekém vesmíru. Cizí vrah kosmické lodi s mimozemšťany na palubě krouží kolem Země. Tak a podobně zněla v roce 1979 řada titulků. Jiné noviny toto přece jen značně fundamentální tvrzení úplně ignorovaly, nebo je zatratili do sloupků různé, bizarnosti a podobně. Tehdy vyšel sovětský astrofyzik Sergej Božich na veřejnost s informací, že ruští vědci objevili již v 60. letech ve výšce 1860 km 10 částí vraků na různých oběžných drahách kolem naší země koule. Dvě z nich s průměrem přes 30 metrů prý byly větší než ostatní. Z podrobných počítačových analýz vyplynulo, že trosky kdysi tvořili kompaktní objekt, který musel explodovat. Komplikovanými zpětnými výpočty byly oddělené části zasedány dohromady, přičemž byl určen i předpokládaný okamžik exploze. Objekt musel explodovat 18. prosince 1955, o dva roky dříve, než byl na mnohem hlubší oběžnou dráhu dopraven první satelit Sputnik. Významný ruský astrofyzik profesor Alexander Kazancev k tomu řekl. Myslíme, že kosmická loď byla alespoň 60 metrů dlouhá a její průměr činil přibližně 30 metrů. Zdá se, že na povrchu byly malé kupole s teleskopy, misky antén a lodní okénka. Podle rozměrů uvažujeme o více palubách asi o pěti. Podle našeho názoru jsou uvnitř trupu lodi mimozemské bytosti. Kazancevovi pomohl fyzik a profesor matematiky z Moskevské univerzity Vladimír Ažaža, když navrhl vysvětlení, že šlo o meteor, neboť tato mezihvězdná létající tělesa nemají ve zvyku ani zabočovat na oběžné dráhy, ani spontánně detonovat. A doplnil. Všechny informace, které jsme za léta nashromáždili, ukazují na jedinou skutečnost. Na znetvořené, nepozemské vesmírné vozidlo s tajemstvím na palubě. O nich jsme se neodvažovali ani snít. Navíc doktor Ažaža potvrdil výrok amerického astronauta Neila Armstronga, že během měsíční mise Apollo 11 viděl na okraji jednoho měsíčního kráteru dva objekty UFO. Zcela jistě přitom nejde o výplod chorého mozku. Konec konců byl doktor Ažaža také zástupcem ředitele stanice výzkumu pod vodou Ruské akademie věd. Přední američtí vědci byli objevy z tehdejšího východního bloku nejprve ohromeni a posléze nadšeni. Mnozí z nich radili, aby byl orbitální artefakt proskoumán mezi nimi i fyzik Henry Montech z Institutu přísně tajného atomového výzkumu v laboratořích Sancia v Albuquerque v Novém Mexiku. Doktor Montech cenil solidní ruský výzkum v této věci zvláště vysoko. Vedle pochopitelných bagatelizací, dementy, přirozených vysvětlení a všeho ostatního, co je v takovém případě zřejmě nevyhnutelné, si zvláštní pozornost zasluhuje článek z roku 1969, na který si v této diskuzi opět vzpomněl americký fyzik William Corris. Tehdy, když americká vláda trvala neochvějně na tom, že UFO neexistuje, napsal astronom John Barby do amerického leteckého magazínu Icarus, že kolem země krouží 10 mini měsíců, které kdysi mohly představovat jediné těleso. Jako datum expoze, kterou si neuměl vysvětlit, vypočítal 18. prosinec 1955. V říjnu roku 1958, kdy o letu mimozemšťanů do vesmíru, který by si zasluhoval toto jméno, ještě nemohla být řeč, byl na misu Canaveral zaregistrován objekt v prostoru vysílající signály. Jak se rychle ukázalo, nešlo ani o vlastní, ani o ruskou raketu nebo sputnik, ale o něco neznámého. Protože záhadné signály proudily na zemi po tři hodiny, bylo dost času, aby byly zalarmovány lokalizační a přijímací stanice po celé naší planetě. Vedle mi Canaveral zjišťovaly i četné radioteleskopy pozici a kurz zvláštního zdroje signálů, který se pohyboval směrem k měsíci, a to závratnou rychlostí, kdy byly zároveň pozorovány neuvěřitelné manévry. Ani tehdejší, ani současná lidská technologie letů do vesmíru by nedokázala dopravit do kosmu něco podobného. Když objekt přestal sledovat kurz k měsíci, ztratila se jeho stopa. O oficiálních prohlášeních, která následovala, vzhledem k jejich nejapnosti pomlčíme. Nestarejte se o domorodce. 23. srpna 1996 si Bild položil na titulní straně otázku UFO na měsíci. Nad titulkem stálo menším písmem. Astronauty vyfotografované, organizací NASA utajované. Úvodní článek doplňovaly obrázky UFO a odkaz na mise Apollo 12, 13 a 14. Uvnitř plátku následovala další otázka. Našli astronauti na měsíci dokonce prastaré stavby? Odvolávající se na jednu exkluzivní zprávu v londýnském Daily Mirror, noviny uvádějí, že od začátku amerického programu letů do vesmíru pracovníci NASA, včetně astronautů, registrovali objekty UFO vyjmenováno je několik případů. Podobné zprávy lze stále znovu a znovu číst ve zcela běžných denících, týdennících i jiných publikacích, které se v žádném případě neupsaly právě ufologii. Souhrn pozorování, k nímž se přiznali astronauti i jiní pozemšťané, skýtá ohromující panoráma v pravém slova smyslu cizorodých aktivit v blízkém vesmíru a na měsíci. Nejprve k pozorování astronautů, jak o nich už po delší dobu podávají zprávy. V roce 1962 viděl Walter Shira z paluby Mercury 8 neznámý létající objekt. Protože okamžitě dostal příkaz mlčet, nazval UFO přes dívkou Santa Claus. James Lovell ohlásil po jednom okružním letu kolem měsíce v rámci mise Apollo 8 Probíhající od 21. do 27 prosince 1968 na domácí stanici. Byli jsme informováni, že Santa Claus existuje. Major Gordon Cooper informoval, že v roce 1963, když při jedné misi Mercury obletěl celkem 22 kát zemi, hlásil během 15. obletu. Dne 15. března stanici v Muša blízko Pertu v Austrálii zeleně zářící objekt, který se k němu přibližoval značnou rychlostí. Letěl z východu na západ, obráceně než satelity a byl také zaznamenán radarem pozemské stanice a lokalizačními satelity. Reportérům tehdy prý nebylo dovoleno zeptat se po přistání Majora Coopera na jeho pozorování. V jednom intervjuu na magnetofonové pásce se Cooper lehce rezignovaně vyjádřil, že se všichni specialisté na lety do vesmíru musí naučit zachovávat v této věci mlčení a uvedl, že každý den jsou pozorovány a kontrolními stanicemi registrovány neznámé objekty. Následujícími slovy se Cooper pravděpodobně dostal k jádru věci. NASA a vláda přesně vědí, že Zemi pravidelně navštěvují inteligentní bytosti z jiných planet, aby s námi navázali kontakt a pozorovali nás. Existuje velké množství důkazů, ty se však zadržují, aby se zabránilo zneklidňování obyvatelstva. Sovětší kosmonauti si přirozeně také všimli lec čeho, s o čem se Marxovi a Leninovi ani nesnilo. V bývalém východním bloku ovšem neexistoval zákon o svobodě informací, který přece jen do určité míry působí proti efektivnímu zatajování fakt. Po pádu železné opony začaly být soudruzy hovornější. Dnes je známo, že kosmonaut podplukovník Valerij Bykovský 16. června 1963 během svého 33. obletu země věřil, že před sebou má kabinu kolegyně Valentiny Těreškovové, která se k němu připojila. Ovšem věřil tomu jen krátce, protože ve skutečnosti šlo o vejcovitý trup lodi, který se náhle otočil. 19. června přistály oba pomocí padáku na zem, kterou Bykovský ve Vostoku 5 obletěl 1,80 a Těreškovová ve Vostoku 6 840 to je jen jeden příklad z bývalého východního bloku. Také američtí astronauti pozorovali neznámé objekty stále znovu. V roce 1965 kroužili američtí astronauti James McDivitt a Edward White v kabině kosmické lodi Gemini 4 kolem Země ve výšce 160 kilometrů. 4. června, když byli na Havajskými ostrovy a White právě odpočíval, spatřil velitel lodi McDivitt stříbrný cylinder s velkými vyčnívajícími pažemi, věncem hvězd a anténou. Kurz té strašidelné věci kolidoval s kurzem kabiny. Bezprostředně předtím, než se strážka zdála být už nevyhnutelná, však věc odsvištěla pryč. Podle pozemní stanice v Houstonu přitom šlo o jednu z pohoných raket lodí Gemini. McDivitt, který cylinder vyfotografoval, později vyslovil svůj nesouhlas s tímto tvrzením. Jeho obrázky nebyly dosud zveřejněny. V dubnu 1972 spatřil pilot lunárního modulu Apollo 16 mise ve dnech 16. až 27. dubna světelné záblesky a pruhy světla v oblasti měsíčního kráteru Grimaldi. Rok 1972 byl opravdu aktivním rokem. Astronauti Jack Louisma, Owen Herriot a Alan Bean viděli 450 kilometrů nad povrchem Země z družicové stanice Skylab 2 rotující červený kotouč. Deset minut ho fotografovali, což však nepřineslo takový výsledek, aby mu NASA přiznala statut mimozemského objektu. V prosinci téhož roku si Harrison Smith, pilot lunárního modulu a astronaut zodpovídající za otázky vědy na Apollo 17, všiml podobného jevu, dalšího dne totéž zaznamenal pilot Ronald Evans, nacházející se na oběžné dráze Země na okraji Máre Orientále. Apollo 17 17. až 19. prosince 1972 bylo posledním apolem s měsíční misí. Oblastí o přistání bylo údolí Taurus Litrov. I když se tím přerušilo nadějně začínající dobývání vesmíru kosmickými loďmi s lidskou posádkou, a to v momentě, kdy sotva vešlo do prvního předsálí, Diskuze o nelidských průvodních jevech našeho vkročení do vesmíru pokračovala dál. Inženýr Vito Sacheri, který se v roce 1979 stal zaměstnancem NASA, před nějakým časem místnímu časopisu Houston Sky, specializovanému na UFO, řekl, že v tajných archivech NASA v Johnsonově kosmickém centru Houstonu v Texasu viděl fotografie objektů UFO a mimozemských struktur na měsíci. Pro toto prohlášení si nejprve musel vyžádat souhlas CIA. Bývalý inženýr NASA uvedl, že na obrázcích jsou kopule a obelisky na povrchu měsíce, ale také UFO vystupující z kráterů. Kromě toho Sachery tvrdí, že četl protokoly o měsíčních misích NASA, podle níž informace o BODGIS, to je skrytí jméno pro UFO, nebyly posílány na obvyklé frekvenci do centra řízení mise, ale na speciální tajné frekvenci do hlavního stanu CIA v Langley ve Virginii. Na tu astronauti pravidelně přepínali, když situace začala být napínavá. Podobně vypovídala již předtím bývalá pracovnice NASA Donatice. Člen posádky Apollo Brian O'Leary řekl, existuje spousta vědeckých důkazů pro kontakty s mimozemšťany. Profesor Jack Kushner z univerzity v Nebrasce pronesl, všechny kosmické lodi Apollo byly pronásledovány. Objekty UFO. NASA tvrdila, že fotografie ukazují ledové krystaly. To je fyzikálně vyloučeno stejně jako meteory Satelity a kosmický odpad. Zůstávají jen UFO. Jak konstatoval badatel v oblasti UFO Joseph Gudovajč a jiní, publikované záznamy rozhovorů mezi astronauty a pozemními stanicemi by vyplnily několik místností až ke stropu. Kolik místností by tak vyplnila úspěšně utajovaná komunikace? To je v pravdě ve hvězdách. Přesto je stoprocentní utajení pouze krásný sen, sice vytoužený, ale sotva dosažitelný. Alespoň podle představ tajné služby i ostatních, kteří mají co skrývat. Ten či onen kritický dialog se totiž stejně dostal do přístupných akt NASA, nebo ho zachytili radioamatéři, kteří pěstují svého koníčka po celém světě na zvláštní radiofrekvence příliš nehledíce. Jinak by bývali neúnavní vědci, vědychtivci a šťouralové, jak ze scény UFO, tak z vědecké obce, médií a dokonce i z řad upřímných členů zastupitelských orgánů, bývali nikdy nemohli zveřejnit uvedené příklady. Ruské prameny informací příští také velmi silně. Americký televizní novinář George Knapp tvrdí, že se mu na jedné výzkumné cestě po východním bloku týkající se UFO dostala do rukou oficiální tajná studie o UFO se zvláštním názvem Thread 3 – Nit nebo Vlákno 3. V ní je citován slavný sovětský kosmonaut Jurij Aleksejevič Gagarin, který řekl UFO skutečně existují. Létají nepostihnutelnými rychlostmi, a řekl bych víc, kdybych k tomu dostal souhlas. Někteří ruští badatelé jsou přesvědčeni, že Gagarin přišel v roce 1968 o život proto, že v MIGu 15 honil UFO. Ruská zkušební pilotka a kosmonautka doktora Marina Popovičová, která jako letkyně vytvořila 101 světových rekordů, vydala v bývalém Sovětském svazu rozsáhlou knihu o UFO, kde hovoří i o jejich utajování. No dobře, napsat a napovídat se toho dá hodně. Ale jak je to vlastně se zcela nenapadnutelnými informačními zdroji? Najdou se i zde indicie proto, že někdo tam venku opravdu je? Skutečně ano. A více než indicie, dokonce značně hmatatelné odkazy na to, že kdo si ve sluneční soustavě vládne podle své vůle, nezávisle na tom, zda si toho my, domorodci, všímáme nebo ne. Dobrý měsíci, na tobě není klid. Ať už byl objekt pozorovaný v říjnu 1958 cokoliv, měsíc s ním souvislost mít mohl, protože tam vládne čilý ruch. Ve zcela nevinně vypadajících odborných i populárně naučných knihách o astronomii lze najít termín TLP. Znamená přechodné měsíční fenomény a skrývají se za ním dosud nevyjasněné události na povrchu měsíce i nad ním, které astronomům už déle než sto let nedávají spát. Blikající, pulzující a třepotající se světla – Hvězdovité světelné body, červenavé záření, blesky a světelné exploze, barvy a hry světla všeho druhu. K tomu přistupují objekty ve tvaru chrámů, konstrukce připomínající mosty, geometrické útvary a mnoho jiného. Chronologický přehled vyvolá s největší pravděpodobností úžas. V roce 1869. Podnítila série geometricky uspořádaných světelných bodů Anglickou královskou astronomickou společnost k tomu, aby řadu astronomů pověřila studiem a zaznamenáváním takových fenoménů. V roce 1898 byl objeven velký neidentifikovatelný útvar v blízkosti měsíčního kráteru Aristarchus. V roce 1912 podal americký astronom Harris zprávu o gigantickém černém objektu, jehož průměr se dal odhadnout na 75 kilometrů. Vznášel se tak nízko na povrchem měsíce, že na něm zřetelně zanechával stín. V letech 1941 až 1946 vidělo několik astronomů, mezi nimi i známý odborník na meteority Lincoln La Paz, že se nad noční stranou měsíce pohybují světelné body. V roce 1948 pozoroval F.H. Thornton na západním okraji Plata skutečnou explozi. 30. září 1950 spatřil britský astronom Percy Wilkins velký oválný žhnoucí objekt, který se vznášel nad rovinou Aristarchus. O tři měsíce později zaregistroval jeho americký kolega James Bartlett, junior, na témže místě podobný útvar. V noci 29. července 1953 pozoroval redaktor rubriky vědy v New York Herald Tribune a nadšený astronom John O'Neill jako již mnohokrát předtím náš měsíc. Když zaměřil dalekohled na Mare Crisium, Myslel, že ho klamou smysly. Nad plochou, nejméně 30 kilometrů dlouhou, se vypínala konstrukce připomínající most. I když si nedělal iluze, co se týče reakcí na takové pozorování, a očekával výsměch a ušklepky, ohlásil svůj objev u společnosti pro pozorování měsíce a planet. To, co viděl, opatrně označil jako velký přírodní most. Moc mu to nepomohlo. Astronomové měli pochyby jak o jeho zdravém rozumu, tak o čestnosti. V době, kdy se na něj útok jen hrnuli, přišla neočekávaná pomoc od tehdy největších autorit na otázky měsíce Wilkince a Moora. Doktor Wilkins chladně prohlásil, že O'Neillův most viděl přesně na udaném místě, a také Patrick Moore potvrdil, že ho zaregistroval. Z této oblasti bylo a stále znovu je hlášeno pozorování světelných jevů. V roce 1956 fotografoval astronom Dismur Alter blíkající světélko, jev, který byl tehdy v astronomii tak všední, že dostal vlastní termín Moonblick jenž může znamenat blikání nebo také mrkání měsíce, co by jeden z jevů TLP. Blikání pocházelo z nitra velkého kráteru Alfonsus. V listopadu 1958 tam mysteriózní světlo opět několikrát zablikalo, což tentokrát pozoroval ruský astronom Kozirev v Krymské observatoři. Samozřejmě, že přirozené vysvětlení podivného měsíčního mrkání na sebe nedalo dlouho čekat. Mohlo přece jít o vulkány, dopadající meteory, sluneční aktivity a podobně. Co ale taková vysvětlení objasnit nedokáží, je větší hustota světelných záblesků v přítomnosti misí na měsíci, ať už s lidskou posádkou nebo bez ní. Ruský radioastronom Alexander Archipov se tímto fenoménem zabýval velice podrobně. Patří ke skupině ruských vědců, kteří dějům na měsíci přikládají takový význam, že založili program SAAM, to je zhledání mimozemských artefaktů na měsíci. Doktor Archipov poukázal na to, že po všechny roky předtím, než se 2. února 1964 usadila americká vesmírná sonda Ranger 6 v Mare Tranquillitatis, neboli moři klidu, bylo pozorováno jediné osamocené bliknutí. To se náhle změnilo. Několik hodin po přistání Ranger 6 se rozsvítilo světlo v kráteru Ross. Brzy se oblast změnila v region čilých světelných aktivit. V roce 1967 přistál mezi krátery Sabín a Maskelín v Mare Trangulitatis Surveyor 5. Jako napovel začaly i tam rušné hry světel. Jak oznámila kanadská pozorovatelka měsíce Piret Janeová, 11. září 1967 Senat Mare Transvilitatis, které v žádném případě nepůsobilo jako zóna klidu, ale vypadalo doslova jako oživlé, objevila pravouhlá skvrna táhnoucí se od západu na východ, než pak zmizela v hranici světla a stínu. Krátce na to, blízko kráteru Sabin, zažhnuli žlutavé skvrny. V roce 1969 přistáli na měsíci s Apolem 11 první lidské bytosti. Potom se věci dali teprve do pohybu, jak lze také odvodit z rádiových rozhovorů astronautů, které unikly utajení. Ale zpátky k doktoru Archipovovi, který přišel ještě s jedním šokujícím upozorněním. Odvolával se přitom na astronoma Karla Sagana, kterému nikdo nemůže vyčíst sebe menší nadšení pro UFO. Právě naopak. Pro něho mimozemšťané v podstatě neexistovali a známe jeho jaderné přirovnání, že pravděpodobnost setkání člověka a mimozemšťana je asi tak velká jako pravděpodobnost úspěšného spárování člověka s Petúnií. Přitom měl konkrétně na mužce Spoka z filmu Vesmírná loď Enterprise který má vulkanického otce a pozemskou matku, což u něho občas způsobuje rušivé emoce. Doktor Sagan postuloval pro odhalování objektů připomínající civilizací na vzdáleném nebeském tělese jedno kritérium, a to prahovou hodnotu technologie pozorování. Citát. Při asi 100 metrech rozlišení se všechno mění, Planeta je jakoby pokrytá přímkami, čtverci a obdélníky. Za jejich pravidelností a komplexností a rozdělení lze vidět sotva něco jiného než život a inteligenci. V návaznosti na tento citát doktor Archipov skutečně konstatoval požadované geometrické struktury. Ovšem ne na Zemi, již se týkala Saganova slova, ale na měsíci. Příslušné snímky zhotovila americká vesmírná sonda Clementine 9. března 1994 a pocházely z oblasti blízko severního pólu měsíce. Obrázek číslo LHD 30055 ukazuje v blízkosti kráteru Lovelas, pojmenovaného podle badatele Randolfa Lovelaseho, v jehož soukromé klinice měly být zkoumáni hádankami obředení mimozemšťané z Roswellu, území o velikosti asi 13 km čtverečních s řadou pravouhlých struktur různého druhu. Pro doktora Archipova je nepopiratelné, že tu existuje paralela se základními obrysy zbytků kulturních staveb a ruin měst, tak jak se jeví z velké výšky. Pokud jde o vysvětlení v podobě formací vzniklých vulkanickou činností, není sám, kdo je vylučuje. Jak již bylo řečeno, měli astronauti z kosmických lodí Apollo dostávat vlastní kód nejen pro hlášení o UFO, ale i pro popisování mimozemských staveb. Kolportované zprávy uvádějí, že ho bylo využíváno v hojné míře a byly na něm podávány zprávy o uměle vypadajících horách, stěnách s oblouky, s precizně umístěnými značkami, paralelních rýhách na umělých zdech a jiných anomálích, o nich se sice leco šušká, ale oficiálně není známo nic. Ze 140 tisíc fotografií měsíce, které má k dispozici NASA, se na veřejnost dostala jen mizivá část. Mnoho lidí si klade otázku, zda něco, a pokud ano, tak co, utajováno. Americkému vládnímu úředníkovi Georgi Leonardovi, autoru knihy Někdo další je na měsíci, se prý podařilo nahlédnout do jedné brožury o misi Ranger 7, určené pro vnitřní účely NASA. Sonda Ranger 7 – která se na měsíc snesla 31. července 1964, patřila k programu, jehož cílem bylo schromažďovat snímky měsíce. Sondy Ranger 7 až 9 pořídili celkem 17 000 snímků. Veřejnost jich dostala k nahlédnutí 8. Zřetelnost byla nevalná. Diskutabilní zpráva NASA o sondě Ranger 7 obsahovala 199 snímků, které byly do určité míry zřetelné. Fotografie 199 ukazuje sluncem ozářenou část kráteru vzniklého nárazem. Podle Leonarda je na něm jasně zřetelné velké množství geometrických obrazců a struktur. Druhá neoficiální fotografie, složená z různých částečných snímků, kterou Leonard podle vlastních slov dostal od jednoho inženýra ze střediska pro vesmírné lety Goddard Space Flight Center v Greenbeltu, patřícímu k NASA, má ukazovat ještě více z toho, co nemůže mít přirozený původ. Leonard z toho vyvozuje, že sestup sondy Ranger 7 na měsíc byl cílený. Náhodné přistání do oblasti plné nepřirozených struktur se mu zdá možné jen tehdy, kdyby byl měsíc takovými formami doslova posetý. Ve své knize hovoří Leonard o řadě takových jevů, ať byly zachyceny fotograficky nebo uvedeny v tajných zprávách, které se v oficiálních prohlášeních téměř nevyskytují. Jsou mezi nimi objekty, které se pohybují po krajině mnohé z nich dokonce směrem do kopce. Fotografie NASA číslo 76H1135 ukazuje stopy dvou objektů, větší z nich o průměru asi 25 metrů, kdy se druhý menší objekt musel dokonce dostat určitým pohybem ven z kráteru. Také gigantický žebřík v uvozovkách žebřík který lze rozpoznat na snímku číslo 69H8 pořízeném Apolem 8, který vede do hlubin jednoho kráteru, budí dojem umělého útvaru. Již jmenovaná kapacita na otázky měsíce, Patrick Moore, se věnoval zkoumání krátkodobých měsíčních fenoménů. Jeho katalogizace jevů budí seriózní dojem. Seznam obsahuje mezi jinými blikající červená světla, hvězdovité světelné body, pohybující se světla a červené záření v plato. Světelka podobná hvězdám se objevují v různých kráterech. V kráteru Gassendi to byla světla, která při zvyšující se intenzitě světla zablikala nejprve na vnější a potom na vnitřní straně, k tomu se připojovalo růžové záření na dně a pohybující se stíny na zdi kráteru. V kráteru Erastoténes blikala světélka na vnitřní stěně a zároveň se tam dalo registrovat nahromadění světel. Dva světelné body blikaly půl hodiny v kráteru Běla, bílá světélka a tmavší a světlejší červené blesky zaznamenal můr v rabi Lévy. Skutečné světelné orgie různé intenzity a nejrůznějšího druhu se odehrály v kráteru Theophilus. Červené záření se objevovalo na jich od kráteru Mádler, hry barev a světel se daly pozorovat i v kráteru Proklus. Na západním svahu kráteru Tycho, oblíbeném domově TLP, pulzovalo bílé světlo. Listina popisuje přes 700 jevů a toto téma zaplňuje mnoho a mnoho stran. V listopadovém čísle ročníku 1978 populárně vědeckého časopis Omny Patrick Moore prohlásil: V naší současné fázi post-apolového osvícení by bylo nesprávné předpokládat, že všechna tajemství měsíce jsou vyřešena v roce 1981 o měsíci v jedné astronomické knize konstatoval. Necháme-li zcela stranou Kozirevovo klasické pozorování červeného záření v Alfosu v roce 1958, přesto těmto přechodným lunárním fenoménům, tedy TLP, které jsou jednoznačně realitou, vzdor mnoha teoriím nerozumíme. Vulkanismus, který byl původně považován za příčinu světelných her, se ani dříve, ani dnes nezdá být tou pravou příčinou. Podle zprávy NASA SP330 se zastavil již před dvěma až třemi miliardami let. Tím se pára, mlha a oblaka kouře, jež lze na měsíci pozorovat, dostávají do misteriózního světla. A nám se nabízí další nezodpovězená otázka. Lákavá interpretace, že mimozemšťané prostě na měsíci těží nerostné suroviny, což bychom rádi dělali i my, se většině lidí zdá příliš odvážná. Ale proč vlastně, když na Marsu se snad se zřejmě odehrává také něco podobného? Strašidlo na čtvrté planetě. Tvář na Marsu, kterou v roce 1976 vyfotografovala americká sonda Viking Orbiter 1 a která vyvolala velké diskuze, se proslavila do té míry, že bych chtěl čtenáře ušetřit dalších úvah kolem této zarážející formace v oblasti Sidonia. Odpovědět na otázku, zda je umělá nebo ne, je nesnadné především vzhledem k nedostatku materiálu, který by umožňoval jednoznačně a bez neustálého kdyby určit, zda máme co do činění s mimozemským artefaktem nebo s hojně citovanou hrou světla a stínu. To, co je hmatatelné, snímky 35A72 nebo 070A13, bylo už nesčíslněkrát přefiltrováno, přičemž ledacos bylo víceméně vyvráceno či potvrzeno, analyzováno ve falešných barvách a rozebíráno všemi myslitelnými způsoby. Ať už byly pokusy o uspokojivý výklad sebe kreativnější, k jednoznačnému stanovisku se nedospělo. Snad by zde mohly pomoci dalšími se na Marsu nebo sonda Mars Global Surveyor, pokud ovšem budou věnovat oblasti Sidony a pozornost, jak tomu v případě této sondy má být, a pokud výsledky nezmizí v tajných skříních. Tak tedy vyčkejme. Z podivného zmizení americké sondy Mars Observer, s níž se přerušilo rádiové spojení 21. srpna 1993, krátce předtím, než se dostala na oběžnou dráhu Marsu, se již stala legenda a pevný bod všech fanoušků spiknutí s mimozemšťany. Jedno ale souhlasí. Mars Observer by býval mohl diskuzi o tváři na Marsu v jednom či druhém směru ukončit, protože schopnost rozlišení jeho palubové kamery byla padesátkrát vyšší než u kamery na sondě Viking Orbiter. Existují podstatně nespornější indicie proto, že rudá planeta sice není ani domovem vzteklých vetřelců podle vzoru Hygie Velse, ani malých šedivých ufónů, ale místem na němž vládne čilý ruch. I zde uvádíme pro ilustraci malou chronologii. 11. prosince 1896 pozoroval anglický astronom Ilink světle se mihotající bot na Marsu. V srpnu 1924 objevil sovětský vědec zabývající se otázkami Marsu, profesor Babarašov, světle zářící bílý pruh, který po několika minutách zase zhasl. 4. června 1937 vzrušil japonský astronom Sizu Maeda světovou veřejnost pozorováním světle zářící skvrny. V oblasti Marsu zvané Titonis Lucus, která se třpítila jako hvězda. O desítky let později se ruský astronom Davidov vrátil k Majdenově zprávě a vyjádřil se k ní v astronomickém žurnálu Sovětského svazu. Vzhledem k poloze Slunce, Marsu a zemského pozorovatele v době pozorovaného záření 4. června 1937, docházím k závěru, že reflektující plocha stála kolmo k horizontu Marsu. Jak se lze dočíst v publikaci pradávné oblohy? Fenomény na Marsu se začátkem 50. let intenzivně zabýval Werner Sandner z Mnichovské hvězdárny. V jeho zápiscích lze najít mimo jiné i zajímavé záznamy. 3. dubna 1952, 23, 05. Na jižní polokouli blízko poledníku velmi tmavý protáhlý objekt, který je přerušen světelným mostem a zasahuje daleko k jihu až do oblasti rovníku. 8. dubna 1952 22.25. Nápadně světlý útvar nad krajinou Chryse. 19. dubna 1952 2 hodiny 20 v jeho východním kvadrantu tmavý trojúhelníkový útvar. V září roku 1988 vyslal tehdy ještě existující sovětský svaz sondy Pobos 1 a pobos 2 s cílem proskoumat vnitřní měsíc Marsu Pobos, jehož excentrické chování vedlo k domněnce, že je buď dutý, umělý nebo obojí ku podivu právě Carl Sagan, známý svým skepticismem k UFO, spekuloval v roku 1966 o tom, zda by Phobos nemohl být umělý objekt. První sovětská sonda se při letu tam prostě ztratila. Sonda Phobos 2 dorazila téměř do cíle, krátce před jeho dosažením však byla zničena meteorem. To je alespoň oficiální verze. Před srážkou s meteorem prý předala řadu zvláštních snímků mezi nimi i jeden, který ukazuje doudníkový stín dopadající na povoz od nějakého objektu z vyšší oběžné dráhy. Poslední fotografie sondy nebyla nikdy zveřejněna, protože obsahovala citlivé informace. Z USA a z Anglií se o něm ovšem Sovětský svaz prý podělil. S měsíci Marsu, které objevil americký astronom Asab Hall roku 1877, je to vůbec zapeklité. Jsou opředeny tajemstvím, které nelze vysvětlit ani pomocí těch nejodvážnějších interpretací. Halla se při pohledu na ně zmocnila taková panika, že je pojmenoval Phobos a Deimos strach a hrůza. Objevili astronom nebeské těleso, z pravidla se nevyděsí k smrti, pokud se onen stelární objekt neřítí přímo na Zemi. Zděšení Asafa Hala ale mělo jiné důvody. Za prvé mu bylo zcela nepochopitelné, jak mohl anglický spisovatel Jonathan Swift, žijící v letech 1667 až 1745, autor Gulliverových cest, ve svém příběhu Cesta do Laputy mluvit o dvou měsících Marzu a přesně udat jejich vzdálenost a oběžnou dráhu a za druhého zamrazilo až do morku kostí, když se tyto dva románové miniměsíce náhle vynožily před jeho teleskopem. Výkonnější dalekohledy než ty, které měl Hal, jej vypátrali už noc předtím. Faktem zůstává, že existuje Swiftův příběh a existují Phobos a Deimos a tato hádanka dosud nemá řešení. K nevysvětlitelným fenoménům na Marsu se tak přidává exotická složka, která snad zasahuje až do oblasti ezoteriky a parapsychologie. Spokojme se proto s normálními hádankami o Marsu, jejíž veřejný výklad je zřejmě přijímán bez boje, což není případ diskuzí o činnostech na měsíci a odhalených UFO. Tvrdá fakta, zlé následky 21. března 1996 pořádal Richard Hogland tiskovou konferenci v plesovém sálu Národního novinářského klubu National Press Club ve Washingtonu. Hoagland si získal mezinárodní pověst, jak dlouholetými výzkumy možných umělých struktur na povrchu měsíce, které lze objevit zvláště na obrázcích americké mise Clementine, tak i výzkumy o útvarech na Marsu. Tisková konference měla velkou reklamu a posléze i úctyhodný počet účastníků. Jak napsala reportérka CNE News Rebecca Šateová z Texasu, byla atmosféra v sále od samého začátku nepřátelská. Hoagland sám nepředložil nic zvláště pozoruhodného, za to však jeden z ostatních řečníků. Letecký inženýr Ken Johnston, který pracoval pro NASA i pro jednoho výrobce letadel, prohlásil, že on a astrofyzik Thornton Page byli pevní, kdo měli možnost vidět 16 mm film pořízený v rámci mise Apollo 14 ve dnech 31. ledna až 9. února 1971, aby jej vyhodnotili. Přitom prý objevili pět či šest neobvyklých světel v jednom kráteru na noční straně měsíce a také četná mračna kouře. Když Johnson předvedl materiál o 24 hodin později jiným pracovníkům NASA, byly zvláštní pasáže z filmu vystřiženy. Inženýr se zeptal Pageho na zmizelé části a ten mu odpověděl: Nevím, o čem hovoříte. Johnson ve své přednášce řekl, že doktor Page nařídil, aby byla celá řada snímků z mise Apollo zničena. Příznivce spiknutí potěší fakt, že astrofyzik Thornton Page patřil v 50. letech k Robertsonovu panelu, jehož požehnané působení je v obci UFO dobře známo. Čím tvrdší fakta, tím tvrdší protiopatření. S tímto principem, který se vůbec nemusí omezovat jen na eventuální utajování UFO, ale jako přírodní zákon pravděpodobně platí všude tam, kde má tajné zůstat tajným, se mnozí zájemci o věci UFO a dotělní tazatelé již asi chtě nechtě museli seznámit. Ani zde nechci zabíhat do oblastí, o nichž už existují hromady publikací. O zvláštních mužích v černém, to jest Men in Black, neboli MIB, kteří údajně tyranizují svědky UFO, ať už jde o obtěžování telefonáty, důrazné vyzývání k mlčení nebo sledování v nenápadných obrovských limuzínách, se již diskutovalo dost a dost. Ani ti nejzarytější iracionalisté neobvinují vždy automaticky pozemské či mimozemské síly, když badatelé v oblasti UFO záhadným způsobem mizí nebo přicházejí o život, v některých případech však přece. Nejslavnější obětí je nepochybně astronom Moriská K. Chesap, autor standardního díla Případ pro UFO i dalších bestsellerů, například UFO a Bible. 20. dubna 1959 našel Chesapa těžce popadajícího dech za volantem jeho kombíku v parku Dade County Park Matheson Hemu. Bylo to nedaleko jeho domu v Coral Gables v Miami na Floridě. Do astronomova vozu byla škvírou v postranním okně zasunuta hadice. Několik okamžiků po tom, co byl nalezen, zemřel. Sebevražda způsobená otravou kysličníkem uhelnatým tak zněla oficiální verze. Mnozí však o Jesapově sebevraždě pochybují a to přes všechny indicie. Ke skeptikům patří Manson Valentine, u něhož se Jessup ohlásil v den své sebevraždy na večeři. Jessup a Valentine byli už delší dobu ve spojení kvůli velice spornému experimentu Philadelphia. Při zmíněné večeři chtěl Jessup předložit Valentinovi rukopis, v němž schrnul své poznatky a závěry o tomto experimentu kdy se americké námořnictvo údajně v roce 1943 snažilo o zmizení jednoho křižníku a přitom došlo k trapným nehodám. Jessupova neočekávaná smrt znamenala, že rukopis předán nebyl. Nebyl však ani nalezen ve voze, alespoň podle oficiálních údajů policie v Miami. Vedle experimentu Philadelphia, se Česap zajímal zvláště o exotické deště, UFO, extraterestrické jevy různého druhu a také o evidentní zmizení některých měsíčních kráterů. A opět tu máme fenomény na Měsíci. Na spojení UFO a Měsíce narazíme i u amerického žurnalisty Franka Edwardse. Ten mimo jiné řídil oblíbený anglický rozhlasový seriál o nevysvětlitelných záhadách, zvaný Podivnější než věda. Po tomto rozhlasovém seriálu, z jehož přípravy byl náhle a neočekávaně odvolán, napsal v 60. letech bestseller se stejným titulem a volné pokračování Nejpodivnější ze všeho. Edwards je ale také autorem standardního díla Létající talíře vážná záležitost. Rok po jeho vydání v roce 1967 překvapivě zemřel. Pověsti o tom, že mu rozhlasovou show vzali, protože hovořil o létajících talířích příliš, nechtěli dlouho umlknout. Edwards ale hovořil i o jiných věcech, o kterých bylo v té době zřejmě lépe nehovořit. O fenoménech na Měsíci. Jeden cynický komentář moderátora a autora Edwarda k přirozeným vysvětlením těchto jevů jasně ilustruje jeho postoj. TLP si zřejmě nelze vykládat jako známky života, ale jako nejvzácnější ze všech myslitelných jevů pohybující se sopky. 12. června 1971. Jel uznávaný meteorolog a fyzik 51-letý James McDonald na poušť, zaparkoval vůz a vpálil si kulku do hlavy. Udělal to proto, jak se od té doby stále znovu tvrdí, protože už nezvládal permanentní nadsti utrhání od svých kolegů vědců a psychickou zátěž způsobenou podvědomým pocitem, že ho sleduje CIA a vojenské letectvo. Každopádně si McDonald na tento psychický tlak stále znovu hořce stěžoval. Zvláště se ho dotkla pomluva od jednoho astronoma, který ho obvinil ze spronevěry peněz námořnictva za účelem financování studia UFO v Austrálii. Následovalo vyšetřování, jež ukázalo, že McDonald se neprovinil ničím nekorektním, avšak přineslo mu mnoho trapných momentů, a také potíže s vedením univerzity, což ho stálo mnoho sil. Odborník McDonald se delší dobu zabýval fenoménem UFO a byl vášnivým zastáncem teze o jejich extraterestrickém původu. Roku 1967, když se tvořil Kondonův výbor, spatřil McDonald při návštěvě ve Wright Pattersonově základně vojenského letectva jeden exemplář tajné Robertsonovy zprávy z roku 1953. To, co si tam přečetl, ho šokovalo. Několikrát vyjádřil hluboké rozčarování nad tím, jak silně je do věci zatažena CIA. Ještě více jim otřásla okolnost, že nejenže byla ignorována podstatná fakta o UFO, ale navíc byly doporučovány dezinformační programy pro decentní masové vymývání mozků. To všechno ruku v ruce s ututláváním tajných vládních výzkumů UFO. Přesně v den, kdy vojenské letectvo oznámilo zřízení Kondonova výboru, vyšel dr. James McDonald na veřejnost se svými naprosto protichůdnými informacemi. 19. února 1967 řekl v časopisu The Enquirer mimo jiné toto. Pokud jde o to, co se na obloze skutečně děje, sype americké vojenské letectvo veřejnosti skandálním způsobem písek do očí. Vědci v celém světě by udělali dobře, kdyby už dále neakceptovali směšné zprávy letectva, ale okamžitě začali sami s podrobným zkoumáním tohoto fenoménu. Je to problém, který si v pravdě zaslouží mezinárodní výzkum. V dopise z 5. června téhož roku vyzval tehdejšího generálního tajemníka Utanta, aby se ve Spojených národech zasadil o okamžité zahájení opatření k objasnění fenoménu UFO. Až do své smrti. Patřil McDonald k nejhlasitějším kritikům CIA a vojenského letectva. Pokračování příště.